Probíhá natáčení šort. Jako první potřebuju nějaký nápad. Nejčastějším zdrojem vtipů je, když někdo ve škole řekne nějaký dobrý joke. Nebo taky existuje internet. Za druhé si jdu napsat scénář. Většinou si ho píšu do mobilu a to mi pár minut zabere. Za třetí si jdu připravit všechny věci, co budu potřebovat k natáčení. A tož, mikrofon, softboxy, stativ, green screen, kupu oblečení a vlasy. Tyhle vlasy. Za čtvrté přichází na řadu ta nejzábavnější věc. Ty jo, ale to by mě fakt zajímalo, jaká věta je tak nejpoužívanější tady v naší třídě. Zdeňo, věděl bys, jaká je tady nejpoužívanější věta? Zdeňo, věděl bys, jaká je tak nejpoužívanější věta tady v naší třídě? Já mu to obočí úplně takový debilní. To je hrozně to. Zdeňo, věděl bys, jaká je tak nejpoužívanější věta tady v naší třídě? Zdeňo, nevěděl bys, jaká je tak nejpoužívanější věta tady v naší třídě? Ano, je to tak. Ano, správně, je to tak. Ano, přesně tak. Výborně, Zdeňo, to je správná odpověď. Ano, správně, je to tak. Přesně tak, Zdeňo, výborně. Ano, výborně, Zdeňo, je to tak. Dobře, Zdeňo, to byla správná odpověď. Ano, přesně tak, správně. Jo, to bude, já nevím. Za páté přichází edit, kde to všechno srovnám, sestříhám, přidám zoomy, transitions, sound efekty, video efekty, hudbu, drop, filtry, overlaye, upravím nějaký ten kontrast a saturaci, nakonec přidám titulky a uložím. No a nakonec za páté uploadnu video na sociální sítě. A já vám takhle děkuji, že jste si koukali na tohle video. Pro víc takových videí z reálného natáčení dejte like, odběr a napište to do komentářů. A já se s váma loučím a čus.